Dobrý den, vážení diváci. V první reportáži vám představíme nový krajský projekt na prevenci kriminality. Pak se podíváme do knihoven na Olomoucku. Řekni to dál, to je název nového projektu v oblasti prevence kriminality, který připravuje Olomoucký kraj. Pro děti mladšího školního věku vydá speciální soubor pracovních listů. Má eliminovat různá bezpečnostní rizika, která je ohrožují. Které jsme nazvali duhovka dobrého chování. V rámci nichž mohou děti tedy se v té zábavné, komiksové podobě seznamovat s těmito tématy. Například šikana ve školách, řešení problematiky vandalství, úrazovosti, bezpečné cesty do školy a podobně. Dospívajícím dětem, dospělým a seniorům bude zase určena série videospotů upozorňujících na kriminální jevy. V interaktivní podobě témata jako kyberkriminalita, kriminalita v domácí prostředí, na ulici nebo v obchodech. Tiskoviny a videa bude rozdávat a promítat obecní i státní policie při svých programech zaměřených na prevenci kriminality ve školách, klubech či domovech seniorů. Zároveň budou tyto spoty připraveny i v internetové podobě a budou k dispozici veřejnosti na webových stránkách Krajského ředitelství policie Olomouckého kraje. Krajský úřad předpokládá, že projekt Řekni to dál bude realizován v druhé polovině letošního roku. Většinu chce hejtmanství hradit ze státní dotace ministerstva vnitra. Celkové náklady projektu činí 500 tisíc korun, z toho 100 tisíc korun bude hradit Olomoucký kraj ze svého rozpočtu. Prevenci kriminality podporuje hejtmanství pravidelně. V posledních letech to byly třeba projekty Zavřít dveře nestačí, proti majetkové trestné činnosti nebo internetový virtuální model domu. V rámci něhož mohou obyvatelé Olomouckého kraje zjistit, jaká jsou rizika obytného domu, jak ho lépe zabezpečit. S velkým úspěchem se také setkala brožura pro rodiče a děti nazvaná Patron bezpečného netu, zaměřená na rizika spojená s internetem a sociálními sítěmi. Olomoucký kraj uvolnil 9 milionů korun na podporu knihoven. Týká se to i knihovny v Olomouci a v Bohuňovicích, kam se teď podíváme. Peníze jsou určeny na zajištění tzv. Regionální funkce knihoven. Provádí vědecká knihovna v Olomouci a další pověřené knihovny v bývalých okresních městech. Spočívá v zajištění jakési té poradenské, metodické a vzdělávací a koordinační činnosti pro dalších asi 476 těch základních knihoven, které jsou ve všech nebo téměř ve všech obcích našeho kraje. Třeba knihovna města Olomouce tak pečuje o zhruba stovku vesnických knihoven na Olomoucku a vytváří pro ně speciální knižní fond, který vlastně chodí do jednotlivých knihoven a vždycky se obměňuje, protože je jasné, že ti čtenáři by tam vlastně je zbytečné, aby tam ty knihy ležely. Takže oni tam bývají rok a po roce zase jdou dále a tam přibývají nové. A dneska má ten náš, třeba našeho okresu, ten fond 60 tisíc svazků, což je vlastně obrovská knihovna. Malé knihovny se v obcích soustředují na půjčování knih a časopisů. Mnohde se ale snaží jít dál a fungují jako jakási komunitní centra. Knihovny, které to pochopily, které vzali tu knihovnu jako místo, kde se setkávají lidé, kde se navzájem vyměňují názory, kde společně posedí, proberou důležité věci a u toho si půjčí knihu, tak myslím si, že ty to vzali za správný konec a ty určitě přežijí. To je i případ Bohuňovic na Olomoucku, kde žije 2,5 tisíce lidí. Zdejší knihovna má 250 členů, z toho 120 dětí. Ve fondu má 5 tisíc knih. Loni sem našlo cestu téměř 5 tisíc čtenářů. Knihovna pořádá výstavky. Do března tady máme výstavku našeho rodáka, pana Tomáše Topiče. Je to velice nádherná výstavka obrazů a kreseb. V březnu až květnu tady budeme mít výstavku fotografií Londýna od pana Římského. Pro děti z mateřské i základní školy organizuje knihovna v průběhu roku různé vzdělávací akce. Měli jsme tady dvakrát na návštěvě výtvarníka a grafika pana Adolfa Dudka, ten byl velice oblíbený. Pak jsme tady měli na besedě paní spisovatelku Brownovou, Březinovou, pana Opatřila. V knihovnách se nebojí, že by jim čtenářů nějak rapidně ubývalo. Zdražení knih na pultech jim naopak nové členy přivádí. K mému překvapení i muži. Takže muži středního věku nám začali chodit do knihoven. Jsou to přesně ti, kteří si do této doby knihy kupovali. A to je všechno. Za týden zase někde v našem kraji. Na viděnou.